Ups. Nie chcę im zawadzać. Tak, chyba byłeś zawadzać, miała marzymu. Good. No, marzy nebrzdí, co si bereš za široké oblouky? No dobré. Čau, brzda. Okay. Nebude to 50,8. Teď cítíš? Mhm. 51,1. Karhál. Let's go, Timmy! Ha! Nie! Nie! To nie je možné! Ja nie Fúr mi to urobí! Fúr mi to urobí! To je neuveriteľné! Jo. Ukazuje. Ja to neznášam toto. To prdele, Marzi! Oj! Budem potrebovať, vole. Počkat, ale to odstartovalo nejak brzo. Ne, to už všichni dojeli, aha, okej. Mne to zase ukazuje Racing Soft. Let's go! Ne, já mám hardy, vole. Já mám hardy. Oh, čus, Denis. Žádné také věci napali. Thank you.
Poď, na palivo musíme stratiť. Ne, to klouže, to nemůžu být softy, fakt. Nemáš softy, kámo. Bojujú tam. Marzi, to je veľmi blízko tej hrany. Ty mi je rýchly, kámo. Hodne rýchly. Come on, Marzi, dostan tú penaltu, kámo, prosím ťa. Ready to over. Á, nemám slip. Oh, kde ty mi? To je nejrozjebanější lobby, kterou jsem viděl. Ne, tak jako... Ty špatný gumy, teda aspoň pro mě. A v té tabulce, ty časy. Divné. No a teďka Mario nemůže správně nastavit zvuk. Na streamu. Z nejrychlejší kolo. Co tam děláte? Jazdíme. Netreba na záchod ísť.
Ty mi asi o desatinu pomalší než ty na kolo, a jo. Tak dokud je bržděny za tebou, tak je to v pohodě. Aj, penalta. Good. Ahoj Marzi. Ahoj Napali. Kde jste nechali ty jeho? Za mnou je. 5 sekund. Dostal penaltu cez pitovou lineu. Asi. Aha. Parada. Napali bude utočiť na Marziho. Mohlo by. Jak to, že jsi za mnou, jo? Počkej, jsi čtvrtý? Šestý jsem. Tam viděl za sebou nějakou zelenou příšerku? Ne. Thank you.
Marzi, poď sem. On má neskutočnú lak, ten chlapec. Gečko. Jo, tam se vůbec nedáří dneska. Asi. Apple Mark startoval kvalifikaci na mediumkách, ne? Hej, asi hej. No, a teďka mu to taky ukazovalo softy, takže není jediný. Jsem rád, že se to nestalo jenom mně teda, no. Přesně tak. Střední mám teďka. Bye, Marzi. Na softech, že? Hej. Thank you.
Škoda, mal som na ten kole ešte jedno kolo. O pol kola jo, viac. Máš dobré gumy? Mhm. 52,7 dávam. No už nie. Tak nakoniec je to OK. Ušetril som len pol nadrže, asi tak pol sekundu som ušetril. Druhý by som mohol skončiť, kurva. Mohol. Zaslúžim si to. Áno, poctivo. Marzi box. Marzi pit. Chcú vidieť, jak to dá teda. Ty mi za ním. Mám moc paliva, má 18%. To to spomalovalo. Ale ty mi ma ešte môže poraziť. No aj Marzi, vidíte, ale Marzi ty mi viac. Ferrari. 10 kol na softech teda. Aha. Moje meriumky už sú to mŕtve. Ideme do boxy, ajo? Ja jo. A ja? Na koľko dáme palivo? Na 90%, nie? Abo 88? Ja neviem, ja dám podľa toho, co mi to ukáže. Nič si mi neukáže. Asi 84. Tak nejak, no. To vychází. 86. Lepšie má trošku viacej percenta, lebo na rovinke ty nemáš speed, vieš? Let's go. Ty mi měl tolik paliva, jo. Ha! Oh my god. Tomu teda ty meriumky vůbec nic nevydržely. Ne. On zajížděl do pitu poslední, ne? S tebou. Mhm. To, co ty si dal na softech, jemu vydrželi jenom meriumka. Lol. Potrebujeme 9 kol. Marzi, neviem či ma predbehne. Toho sa najviac bojím. Musím vyjsť pred neho. Come on! Are you kidding me? Come on, je vo mne. Nie, ty mi nie! Marzi za mnou. A ten mi má soft. Aj Marzi.
ten je gone. Megan. Bo a kolik koleští zůstáváš na trati? Ty pohni. Nádherný první sektor, Kubo. Bože, držaj Marzio za sobotu na mekých gumách, to je... To bude ešte battle. Uí! Ja som doufal, že mi to vyjde. A posílám ti to tam. Ušiel som Marzimu so slipu. Ujdím Marzimu, let's go. Šetří palivo bez tak. Nie, šetří gumy. Ne. To je taky možné. Už ma dobehuje, šetří palivo. To je svinia. To je svinia ten chlap. Dobre, Marzi, tak poď. OK, sice bol Apple Mac na buvy, kolik, ale ty vole, po v tý zatačce po vnějšku. Marzi, to si musel dostať za to penaltu. Pána Boha. To je svinia. No nie, môj zlatý, nejdeš. Nejdeš.
Púšťam ťa, poď. Neviem, či som ťa tam vyďubal, tak poď. Na Verstappena, co to dám? LOL! Co sa stalo? Pustil som ho naspäť. Ale hneď som si to zobral naspäť. Už mi je teraz nasratý. Tými teraz budeme sluť s tým na Apple Mega. Ako on to prebrzdil, takže čo som mal ako s tým robiť, vole? Už aby si zďubal tie gumy. Pána Boha Marzi. To. Je neskutočne rýchle to auto. No veď vole. Boha marzi, ty ma sereš, kámo. Možno nemá palivo. Nemá predné gumy už. To pódium je moje, môj zlatý, daj mi ho. Tak ako jestli ťa porazí jenom Megány, tak to je úspiech.
No dúfam, že Mazdy nebude sa snažiť dať nejaké protesty, ale ja som ho pustil. Alebo ma pustil dopredu, alebo vie, že dal ja na protest. Ja som dal 17. a 18. kolo úplne stejný čas. Ešte mne to ide palivo, vole. Mr. Shit Beat Strategia je zpátky? Jop, o 2% som to. Ja som dostal penaltu a mám Verstappena na prdeli. Krásne. Thank you.
Okay. Let's go! No dobré. Kde je Marzi? Bez vteřin. Je mu došlo palivo? Asi hej. Oh my god. Oh my god. Mick ještě porazil Paliho. Lol, to je brutál. Tak jako gratulácia. Klobouček, klobouček. Si koko, sekundu si mal Verstappena za sebou, kámo. Ty kokos. A to si dal dobrý čas, kámo. A já? Kdyby te penalizace, tak mám o dvě vteřiny ještě rychlejší. No já jsem respektivně dal... No já jsem respektivně dal můj nejrychlejší čas teraz. Plus aha. Minus. Ty 41.3, 41.4 prostě, no. A to jsem jako hrotil to moc. Ty vole, dobré. Good job.